Kteří hráči jsou nejvíce přeceňovaní. V dnešním videu uvidíte, který hráči je nejvíce přeceňovaný. Zároveň si ukážeme hráče, který je velice kvalitní, ale fanoušci a média mu dělají zbytečný hype. Ukážeme se i hráče, kteří žijí z minulosti, jsou extrémně přeplacení, anebo už mají to nejlepší za sebou. Já jsem Praža a vítám vás u nového videa na FootballNetradičné TV. Celé video pojedeme od 20. místa až k prvnímu, což znamená, že hráč, který je na prvním místě, je nejvíce přeceňovaný. Zároveň mi dejte vidět do komentářů váš tip, koho podle vás označím za nejvíce přeceňovaného a přidejte i jméno hráče, který je podle vás nejvíce přeceňovaný. Ale teďka už dost mých keců a jdeme přímo na můj ževříček. Začínáme u 20. místa, na kterém jsem vybral křídelníka Juventusu Kuadráda, který se chvilkou hrál také v Chelsea, ale příliš toho zde neodehrál. Každopádně jako křídlo top týmu má naprosto tragická čísla a je minimálně produktivní. V 16 zápasech střelil pouze jeden gol a na 4 přihrál. A není to pouze letos. Samozřejmě o něm víme, že příliš golu nedává a do koncovky se netlačí, ale fotbal už se změnil a hráči typu Lenon nebo právě Kuadrádo, kteří běhali jenom po křídle, jsou už pryč. Dnes se od ofenzivních hráčů chtějí i góly a ty Cuadrado dlouhodobě nedává. Jeho osobní maximum v Juventusu je 5 gólů za sezonu a to je na křídlo hodně málo. Další v pořadí bude naopak střelec a hráč, který má góly v krvi. Zařazení Luise Suáreze do tohoto žebříčku může být trochu kontroverzní, přece jenom je to hráč, který vstřelil za Barcelonu 169 gólů ve 232 zápasech, tak přirozeně nemůže být špatný a to se ani říct nesnažím. Kam ale míří moje kritika na Suareze, jsou výkony v Lize mistrů. Nechci nějak zlehčovat španělskou ligu, ale tam je v Barcelona v posledních letech dominantní a góly Suareze potřebují především v Champions League. Jenže letos v Lize mistrů gól ještě nedal, minulý rok se v milionářské soutěži trefil pouze jednou a rok předtím pouze třikrát. To znamená, že v Lize mistrů střel za poslední tři roky pouhé čtyři góly. Asi sami si dopočítáte, že podobná bilance není ideální a dost možná právě tohle může být klíčový prvek pro Barcelonu i v letošní sezóně, případně v létě, kdy za ní budou hledat náhradu. A je otázka, jestli to bude jenom nějaký náhradník, anebo mladý hráč, který například bude mít ambice Suareze vytlačit ze základní sestavy. To všechno záleží i na jeho výkonech v letošní sezóně v Lize mistrů. Jinak mě napadlo, že bych mohl udělat i úplný opak a ukázat hráči, kteří jsou naopak nedocenění, tak mi dejte vědět do komentářů, jestli byste chtěli podobný žebříček i z hráčů, kteří jsou nedocenění a lidím nedávají dostatečný kredit, přestože mají svoje kvality a jsou lepší, než si o nich lidé myslí, ale často se na ně zapomíná. Takže jestli chcete i tenhle žebříček, tak napište do komentářů hashtag chceme nedoceněné hráče jo, nebo něco takového, něco s nedoceněnými hráči tam napište, abych věděl, že máte to o tohle video zájem. Každopádně zpátky k žebříčku přeceňovaných hráčů a zde nesmí chybět ani brazilský stoper David Luiz. Musím sice uznat, že je lepší než při prvním angažmá v Chelsea, ale to nic nemění na tom, že je pořád daleko od toho, aby byl považovaný za top stopera. Má zápasy, ve kterých je fantastický a možná i proto se mu několikrát vybral do týmu týdne v rozebránu, ale další týden je schopný urobit totální fail a právě kvůli nevyrovnanosti výkonů ho nepovažuji za top stopera a zařadil jsem ho na 18. místo v tom žebříčku. Draxler je pro mě dlouhodobě záhadou, jak se mohl udržet takovou dobu v německé reprezentaci i v Paříži. Z mého pohledu naprosto průměrný hráč, který je na ofenzivních postech příliš čitatelný a ničím extra zajímavý. V záloze pro změnu není dostatečně disciplinovaný, takže může nastoupit jedině ve trojici, kdy má za sebou defenzivně laděné hráče. Mám u něj podobný pocit jako u Šírleho před pár lety, když hrál v Chelsea. Typologicky sice jiní hráči, ale oba z mého pohledu stejně průměrní a ničím extra speciální. Uvidíme, jestli kariéra Draxlera bude mít podobný spát jako ta Šírleho a půjde postupně, co se týče kvality týmu dolů. 16. místo, francouzský křídelník Thomas Lemar, ale musíme uznat, že on to má složitý. Hraje v defenzivně laděném atletiku, ale na druhou stranu to nic nemění na faktu, že stal 70 milionů euro a je naprosto neproduktivní. A dobře, můžete namítnout, že hraje pod Simeonem, má jiný úkoly, musí hrát více defenzivně, bránit a tak dále, což je všechno pravda a je to tak. Ale zároveň je potřeba si říct, že střední záložníci Koke se Saulem, kteří hrají také v atletiku, Tedy ve stejném systému mají více defenzivních úkolů, tak oba mají lepší čísla než Lemar, který by se do koncovky měl samozřejmě tlačit mnohem více, ale v letošní sezóně vstřelou pouhé dvě branky. Zatímco jak Saul, tak Koke jsou na tom letos mnohem lépe. Takže tady vidíme, že i defenzivně ladění hráči ve stejném týmu dokážou mít lepší čísla, takže není pochyb o tom, že příchod Lemara je zatím obrovský zklamání a zvlášť za ty peníze. Já už jsem to rozebíral ve videu, který tým utrácí nejvíce nebo který tým nakupuje nej... ne, takhle, který tým nakupuje nejhůře jsem to říkal. Jestli jste tohle video ne neviděli, tak určitě se na to mrkněte, protože je to zase trošku něco jiného, zajímavého a určitě doporučuji se podívat na to video, najdete to někde mezi posledníma videama, není to tak starý, možná dva, jeden, dva týdny zpátky, mož, max tři týdny zpátky. Tak na to mrkněte a, a možná vám to trochu změní myšlení nebo pohled na Atletico Madrid. 559 zápasů, 223 gólů a 160 asistencí. To je Thomas Miller. Přestože jemu ale pouhých 29 let a měl by být na vrcholu své kariéry, tak v posledních letech upadá a jeho výkonnost už není taková, na jakou jsme byli zvyklí. No a je otázka, jestli si vůbec udrží svoje místo při letní přestavbě kádru, protože přednost Milara byla prostě vždycky efektivita. Nikdy to nebyl výrazný technik, ale to, co ho vždycky zdobilo, byla efektivita. Prostě dával góly. Nechápu jak, ale vždycky se objevil na tom správném místě a vždycky dal gól. Nikdy nebyl klasická devítka, vždycky hrál, ať už to bylo levý, pravý křídlo nebo ideálně jako stažený útočník, jako podhrot. Ale vždycky prostě nějakým způsobem skončil sezónu s dvojciferným počtem gólů. A často se to pohybovalo i přes 20. Naopak ale v posledních letech šel, co se týče čísel, hodně dolů a to jeho výkon extrémně strazilo, protože on je jeden z těch hráčů, kteří stojí na těch číslech. U Maréze si naopak na statistiky vůbec stěžovat nemůžeme. Góly dává, přihrává na ně, ale ani zdaleka nepatří do základní sestavy City, tak jak jsem předpovídal v létě. Sice toho odehrál více, než jsem očekával, ale to bylo způsobené primárně dlouhodobým zraněním Kevina de Bruyna, ale ten se už teďka vrátil, ale od té doby Marés vyserává na lavičce. Tím nechci říct, že by de Bruyne a Marés hráli na stejném postu, ale znamenalo to, že při zranění Kevina de Bruyna hrál Bernardo Silva Uprostřed, což vytvořilo místo na křídle právě pro Maréze. V momentě, kdy se Kevin vrátil zpátky, tak se Bernardo posunul zpátky na křídlo a pro Maréze už nezůstává místo. A to nesmíme zapomínat na to, že je v sestavě také Sané, který je samozřejmě také před Marézem. A zároveň neočekávám, že pokud se někdo z ofenzivních hráčů nezraní, tak nemyslím si, že by se něco mělo v situaci Maré změnit. Takže ano, má dobrá čísla, hraje relativně dobře, na to se nedá vůbec nic namítnout. Ale prostě v, v téhle kategorii hráčů City, kdy je tam několik lepších hráčů, bohužel na stejný posty, tak má velký problém v tom, že je tam extrémní konkurence a nemůže naplnit svůj totální potenciál. A z mýho pohledu je i přeceňovaný, protože částka 60 milionů euro je prostě přestřelená. Je, je to hrozně moc. Především na hráče, který sedí na lavičce. Střední záložník Láci a Milinković Savič byl během posledních dvou let spojovaný snad s každým velkým klubem v Evropě. Nakonec ale z přestupových spekulací klasicky nic nebylo a zůstal v Láciu, kde ale jeho výkonnost už není taková a má to spíše sestupnou tendenci. No, uvidíme, jestli se dokáže vrátit na svou formu rok, dva zpátky. Paulo Dybala. Pravděpodobně hráč, který bude v tomto výběru řešený úplně nejvíce ze všech. Obrovský talent, individuálně fantastický fotbalista, který nastupuje v základu Juventusu a podává kvalitní výkony. Ale je na ní takový hype, jako by to měl být na druhé mesi. jednou, že by měl být prostě nejlepší na světě, což neříkám, že jednou nebude. Talent na to bez sporu má, ale momentálně jeho výkonnost ani zdaleka není na takový úrovni. Právě Dybala je podle mě jeden z hráčů, kteří těží ze své pozitivní image a lidé ho mají rádi, takže je často nadhodnocovaný. Vilko tomu říká, že má svek a klidně by se tímhle stylem to i mohlo nazvat. Já bych ho přirovnal k před pár lety, jehož kariéra sice byla ovlivněna několika zraněními, ale potenciál velké hvězdy se mu. Dal by se říct, nepodařil naplnit, ale stále je to takový ten pozitivní hráč, kterého mají všichni rádi. A je otázka, jestli Dybala půjde v podobném duchu, v podobném směru a nebo opravdu naplní svůj talent a dokáže vystřelit až dejme tomu na tu úroveň těch úplně top hráčů a jednou třeba bojovat i, zlat, i o zlatý míč. Talent na to má, ale zatím ho nenaplňuje. Podobným typem je i Chames, také velice pozitivně vnímaný obecnou veřejností, s dobrým stylem, technicky velice nadstandardní, neustále usměvavý, což jsou faktory, které lidi mají rádi a mají na ně vliv. A kvůli tomu jsou i podobní hráči často nadhodnocení. Chames momentálně nehraje ani v základu Bayernu, natož aby byl jejím tahounem a u něj mi přijde jako by prostě doteď těžil z toho, že se mu povedlo mistrovství světa 2014. Jenomže už je to prostě pět let zpátky, ale výkonnostně už ho během té doby několik hráčů přerostlo. Začínáme finálovou desítku, kterou otevírá talentovaný Marco Asensio z Realu Madrid. Kdo by to řekl dva roky zpátky, že tenhle hráč bude zařazený v takhle negativním žebříčku, ale zatím to vypadá, že mu role náhradníka vyhovovala více než pozice v základní sestavě, protože tehdy na ní nebyl takový tlak a odpovědnost výkonu šla za jinými hráči. Jenže to se po odchodu Ronaldo změnilo a právě Asensio se měl stát jedním z hráčů, kteří budou táhnout Real Madrid. Zatím to ale vypadá, že to psychicky nezvládl a velký tlak ho položil, protože jeho talent je nespochybnitelný. O tom tady nemá smysl diskutovat, o, jo, prostě o tom žádná. Ale velká část fotbalu je také psychika a umí zvládat psychicky náročné situace, což se Asensiovi zatím nedaří. Letos pouze jeden jediný gol střelený v Lalize mluví sám za sebe. Deváté místo a v našem žebříčku nesmí chybět ani další ofenzivní záležník Juan Mata. Až mě to dovádí k otázce, jestli se pomalu neblíží konec těchto klasických desítek v moderním fotbale. Už je to několikátý hráč tohoto druhu, kterého jsem do mého žebříčku vybral a ještě jeden tady bude, ale možná je to i jeden z aspektů, na který bych se mohl podívat v samostatném videu. Jo, protože fal ne falešná desítka, ale klasická desítka je něco, co s fotbalu postupně, ale jistě mizí. Co se týče Maty, tak dlouhodobě nenaplňuje očekávání, se kterými přicházel. United momentálně vyserává na lavici, ale když už nastoupí, tak je to spíše podprůměrný a je vidět velký rozdíl oproti dynamečnějším hráčům v čele s Lingardem, Marcialem nebo Rašfordem, kteří jsou typově sice úplně jiní a nastupují na podobných postech a v momentě, kdy tam nastoupí pomalej Mata tak přijde mi to, jako kdyby na moderní fotbal už to nebylo přesně to, co je dost možná potřeba. Poprvé se dostalo také na brankáře a konkrétně to bude mluvčí Real Madrid Thibaut Courtois, který zažil podprůměrný rok v Chelsea, o nic lepší výkony nepředvání ani teď v Realu, ale povedlo se mu mistrovství Sita, kterého vystřelil extrémně nahoru a lidé ho začali považovat za jednoho z nejlepších brankářů v současnosti. Ah, což mi vzhledem k jeho dlouhodobým výkonům přijde jako úplně ujetý a v žádném případě bych ho nezařadil ani do top pěti nejlepších brankářů, natož aby měl právě on vládnout různým žebříčkům. To mi přijde úplně šílený. Podobně jako Chames, prostě asi několik dalších let bude žít z toho, že se mu povedlo mistrovství Seta. Teď se vrátíme zase zpátky k obráncům. O Tom z Manchester City kritizuju už delší dobu, protože je to přesně ten typ obránce, kterého lidi mají rádi. Je silný míčem na noze, často se pouští do obraných zákroků v situacích, kdy proti hráče stačí vykrokovat, ale paradoxně, tohle jsou faktory které lidi baví. Na druhou stranu ale často dělá chyby, propadává uprostřed hřiště a většinou, když vidíme nějaký fail v obraně Manchesteru City, jde to na trik Otamendiho. Neříkám, že vždycky, ale ve většině případů určitě. Stejně tak tomu bylo i v minulé sezóně, kde se to maskovalo totální dominancí City v ofenzívě, která soupeřům často ani nepůjčila míč. Pokud je ale Otamendi pod tlakem, tak chybuje a na základ velkého top klubu to určitě není. Další kontroverzní postava bude Diego Costa. Spoustu lidí ho nenávidí za způsob, jakým se choval v Chelsea a na druhou stranu mu nikdo nemůže vzít fakt, že byl v Londýně fantastický a jeden z nejlepších útočníků Premier League. O tom není pochyb. Jenže postupně začal stagnovat, poté přišla půlroční pauza kvůli HC s kontem a návrat do Atletika Madrid za šílených 65 milionů euro. Obrovské číslo, takže se oni přirozeně očekávali top výkony na té nejvyšší úrovni. Jenže letos střelil v La Lize pouze jediný gol, minulý rok se ve španělské lize trefil pouze třikrát a to je na útočníka naprosto tragická bilance, co si tady budem povídat. Respektive absolutně neakceptovatelná pro jakýkoliv ofenzivního hráče, zvlášť útočníka. Na jednu stranu ano, Můžeme namítat, že bojuje pro tým, ale to bojuje i Velbek a nestojí skoro 80 mega. A že hraje v defenzivním atletiku? Myslím si, že tohle už jsme tady jednou probírali. Na jednu stranu je to pravda, a na druhou stranu tady je fakt, že i defenzivně ladění záložníci Koke nebo Saul dávají více gólů než Kosta. A to se bavíme o hráčích, jejich... ani, prostě, ani Koke, ani Saul nevnikají góly. Ani náhodou, jejich přednost je úplně někde jinde. Ale úplně někde jinde. Přesto těch gólů dávají více jak Kosta nebo Lemar. Jo, takže výmluva s tím, že hraje v defenzivním týmu, je pro mě absolutně neakceptovatelná. A má stejné podmínky jako Koke nebo Saul. Respektive mnohem lepší, protože je v útoku. Není, není v záloze. Jo, a asi tak za mě Kosta za mě obrovský zklamání. To, že jste v 17. obrovský talent, ve finále nemusí znamenat vůbec nic. Své by o tom mohl vyprávět Mario Goetze, od kterého se očekával, že vyhraje zlatý míč a bude dlouhodobě tahounem německé reprezentace. Místo toho se neprosadil v Bayernu a momentálně sice nastupuje v Dortmundu, ale upřímně nebýt jeho jména z minulosti, tak by nehrál už ani tam. Letos nastupuje převážně v útoku, ale jeho čtyři góly jsou maximálně podprůměrný. Podle mě jenom otázka času, než i Dortmundu dojde trpělivost a věčný talent a zlaté dítě Mario Gece půjde zkusit štěstí nám. Momentálně je mu 26 let, tak uvidíme, jak dlouho se ještě v Dortmundu udrží. Gerrit Bale zde samozřejmě chybět také nesmí. Hráč, který měl nahradit Ronalda v Realu Madrid, to dlouhodobě nezvládl. Ani bych neřekl, že to bylo tak extrémně klíčový tuhle sezónu, ale samozřejmě odešel Ronaldo, že on měl být ten main man. Ale dlouhodobě se mi jeho výkony prostě nelíbí, ať už s Ronaldem nebo bez něj. Jasně, dal ty nůžky ve finále Gimistru, ale jinak ve velkých zápasech byl často průměrný a doslova nic nevytvořil. Jo, jak říkám, prostě ty nůžky ve finále Ligy mistrů, mi tam můžete napsat do těch komentářů a byli by se spolu úžasný, o tom žádná, tam není o čem diskutovat, ale pokud se na jeho výkony ve velkých zápasech podíváme trochu s odstupem, tak není náhoda, že ho Zidan postupně vytlačoval ze základní sestavy na ty velké zápasy a nastupoval spíše z lavičky. Byl to prostě jeden z mnoha hráčů, kteří těží ze své minulosti a nejlepší roky své kariéry zažil v Tottenhamu. Ale on už je to nějaký pátek, co stopnemu odešel, takže asi to mluví za vše, že prostě ty nejlepší roky zažil v Anglii, kde už dlouho nepůsobí. Dostáváme se do finální trojky a Alexi Sanchez se možná i tolik nepatří, protože už hraje takovou dobu bídu, že už ho snad nikdo, kdo pravidelně sleduje fotbal, nebere jako top hráče, ale přece jenom přišel jako velká hvězda, takže ho sem zařadit musím. Bohužel ani příchod Soushera mu nějak nepomohl a stále se trápí. Evidentně mu odešla rychlost a přestože na něm je vidět, že se snaží a maká pro tým, tak ztrácí příliš mnoho míčů a fotbalově mu to zkrátka nejde. Druhé místo už jste asi předpokládali, samozřejmě není to nikdo jiný než Mesut Ezil. Hráč, který je dlouhodobě obdivován, spoustu fanoušků ho má rádo, ale z mého pohledu je stejně dlouhou dobu také přítěží Arsenalu, protože individuálně je to nesmírně talentovaný hráč, který ale nepracuje dostatečně pro tým, čímž Arsenal dlouhodobě trpí a trpěl. A uvidíme, jestli trpět bude, ale to záleží na Emerym. Každopádně, myslím si, že pod Emerym Arsenal už trpět nebude. Buď Ezo začne makat, změní svůj přístup, anebo prostě odejde. Jiná možnost tam podle mě není. Minimálně pod Emerym ne. Kdyby naopak více zapracoval a makal pro tým, mohl být jedním z nejlepších záložníků na světě, ale přijde mi, že stále hraje stejně, jako když jsem ho viděl ještě toho mladého kluka ve Verderu Brémy. A následně potom v reálu, ale samozřejmě tam už vyrostl, ale já si ho pamatuju ještě s Brem A on nějaký extrémně se neposunul. On pořád je ten zajímavý hráč, který vás upoutá, protože dokáže dát finální přihrávku, takovou, kterou byste od jiných hráčů nečekali. OK, to je sice všechno pěkný, ale na druhou stranu musíte brát v úvahu i fakt, že nic extra se nezměnilo. A prostě doby, kdy hrál Mesud ve Verderu, to už je, to už je několik let. Opravdu hodně. A je to prostě dlouhá doba, nějakým způsobem se neposunuje a znovu je to hráč, který mě dovádí k té otázce, jestli se klasický desítky z fotbalu pomalu nevytrácí. Protože Ezil je další z hráčů, který stagnuje a zase je to klasická desítka. A ono se nabízí pohled, jestli teďka se po hráčích nechce větší workrate, Jo, jestli nebudou více akceptovatelní hráči, jako je Dele Alli, Jesse Lingard, Jo, jestli tyhle hráči nebudou spíš jako, jako ta desítka více braní nebo v Atletico Madrid to může být uh, Griezmann, samozřejmě Griezi se může brát i jako útočník, ale primárně jeho post je vždycky ten že hraje buď pod Diegem kostou nebo pod Moratou, a on je ten staženější, stejně tak ve Francii hrál takhle pod Giroudem, když vyhráli mistrovství světa takže on by se taky bral, dal brát jako desítku, i když je to tak na půl desítka a útočník každopádně otázka, jestli to je možná i otázka na vás. Do komentářů mi dejte vědět, jestli se pomalu nevytrácí ty desítky z moderního fotbalu. No a první místo bylo asi předem všem jasný. Samozřejmě Sergio Ramos. Hráč, který byl z mého pohledu nesmyslně dlouhodobě považovaný za top Vzhledem k tomu, že se několikrát nechal zbytečně vyloučit, čímž oslabil svůj tým nebo udělal poziční chybu v důležitém zápase, tak jsem fakt jako dlouhou dobu nerozuměl, jak může být on považovaný za top stopera ale s odstupem času to chápu. Ramos je přesně ten typ hráče, kterého fanoušci chtějí vidět. Podobně jako Otamendi je skvělý v práci s míčem, stará se o svoje vystupování na sociálních sítích a podobně jako Dybala má ten velký svek. A jako osobnost mi to přijde jako velice zajímavý člověk mimo fotbalové trávníky. To je dost důležitý dodat. Protože Ramos má nějakou tu svoji osobnost, která je podle mě hodně zajímavá a a baví mě jako člověk, když ho nevidím na trávníku. Pokud ale budu hodnotit pouze individuální schopnosti jako stopera, je pro mě Ramos nejvíce přeceňovaný fotbalista současnosti. That's my opinion, that's my názor, takže... Asi tak, dejte mi schválně vědět do komentářů, kdo je podle vás nejvíce přeceňovaný hráč současnosti. Klidně tam můžete udělat svůj žebříček nebo tam vypsat hráče, kteří jsou podle vás přeceňovaní. A pokud se ti video líbilo, dej tam like, nezapomeň ani na odběr se zvonečkem. A pro dnešek už je to všechno. Tak se mějte přesně tak, jak chcete. A zatím, ahoj, ahoj.